Před 2 lety, 7 měsíci, 2 týdny, 3 hodinami a 14 minuty přišel do našeho světa jeden tvoreček. Missy, takové dostala jméno. Porod to byl velmi dlouhý, ale společnými silami jsme ho zvládli. Nějaký ten čas žila ještě společně s 5 sestřičkami, 1 bratříčkem a samozřejmě se svou maminkou. Tak jo, jsem Missy, já to beru. Budu vám tedy vyprávět, jak to bylo. Bylo nás moc a já jsem se mezi sourozenci ztrácela a byla jsem slabá. Neuměla jsem se přisát. Můj páníček mě musel odvést za panem doktorem, kde jsem byla celých 6 dlouhých dnů. Na poslední 3 dny za mnou přijela i moje sestřička Maja. Dali mě tam dohromady a já se naučila na umělou stravu. Slyšela jsem páníčka, jak s velmi těžkým srdcem se bavil s panem doktorem, když mě přijímali, že pokud by jsem se měla v životě trápit, tak by bylo lepší, abychom to utnuli na začátku. Pan doktor páníčka s čistým a uklidňujícím hlasem uklidňoval, ať tomu nechá volný průběh a nechá to plynout. Tak páníčku, máš mě doma. Byl moc rád. Byla jsem od něj opečovávaná více než ostatní sourozenci a mně se to líbilo a cítila jsem se jako hvězda. Tímto výletování po doktorech neskončil. Uplynula nějaká doba a sourozenci prý začali otevírat oči a pomalu se zvedat na nohy. Nechápala jsem, co se děje, z čeho měl páníček radost. Já to prostě neviděla. Páníček z toho byl smutný a když se nedařilo mi otevírat oči, tak jsme navštívili opět pana doktora, který mi oči pomalu otevíral a páníček mi je pak doma musel ošetřovat. Když jsme přišli domů, zjistila jsem, z čeho měl páníček radost. Ano, ségry a brácha chodili a já ne. Chtělo to delší čas a ano, i já jsem se postavila. Moje postavení na tlapky ale nebylo dokonalé, špatně jsem je ovládala, prostě mi to nešlo. Nechali jsme tomu opět volný průběh. Po čase jsem musela spolu se sestřičkami a bratříčkem na test sluchu a hádejte. Výsledky ukázaly, že jsem úplně hluchá na obě uši. Páníček z toho byl smutný a už hledal a zjišťoval, jak pracovat s tímto nedostatkem. Nechápala jsem ho, proč to dělá, proč je smutný. Nevěděla jsem, jak ho rozveselit. To večer takhle odpočíval na gauči a asi ho zašimralo v nose a kýchnul. Já byla první, co z naší smečky zareagovala a přiběhla jsem k němu. A ano, asi mu došlo, že není dobré 100% věřit přístrojům. No jasně, že nejsem hluchá. Jak čas plynul, začali jsme se společně se sourozenci bavit, vrčet, hrát si a také jsme se mezi sebou pěkně prali. Klid, nikdy se nic nikomu nestalo. Zjistila jsem, že jsem mezi ostatními ta nejmenší a poměrně slabá. Prý jsem malinko retardovaná a pomalejší, ale o to více jsem do všeho šla s vervou, chtíčem se učit a s vervou. No samozřejmě, jak jsem měla špatnou notoriku, tak to muselo vypadat komicky, když jsem padala na hubu. Mně to ale nevadilo. Měla jsem radost, lásku a obojí jsem rozdávala dál. Prý jsem hvězda. Čas stále letí a pro sourozence si přišli noví páníčkové. Já zůstala ještě se sestřičkou Minnie u svého stávajícího páníčlka. Páníčku, těš se, 3 ženský v bytě. Dny, týdny, měsíce utíkaly. Učili jsme se doma být sami, jezdili poznávat nové kamarády. A to já zase ráda, jelikož jsem velmi společenská. Chodili jsme do restaurací, kde vždycky něco někomu upadlo, takže hody mě neminuly. Jak jsme často výletovali, tak na jeden výlet opravdu nezapomenu. Šli jsme kolem přírodní vodní nádrže. Kam si Valinka, moje maminka, často chodila zaplavat a pozorovat kačeny. Páníček házel míček mojí ségře a ona za ním běhala. Já se chci samozřejmě učit, tak okoukávám, co ona dělá a snažím se to napodobit. Často mi to trvá dlouho, než to správně postřehnu, ale tady se fakt toto učit nebudu. Proč? Tak já vám to povím. Páníček hodil míček do vody a Minnie se poprvé setkala s vodou a plavala pro něj. Já jsem chvilku váhala a sledovala jí, jak to dělá. Dobře, běžím také. Zatájím, co Minnie plave, tak já zatím utíkám k ní a voda mi začala být po hlavu. Najednou jsem udělala skok a to byl můj poslední, kde vystačím. Ano, šla jsem pod vodu a nevyplavala jsem. Páníček okamžitě odhodil mobil a běžel za mnou šaty nešaty. Kdyby váhal, asi by mě pod vodu nenašel. Ano, vytáhl mě a já jsem kašlala. Ale pak jsem se oklepala, takže dobrý. Toto si už pamatuji na celý život. Do vody mě už nikdo nikdy nedostal, kromě vany. Tam mi to nevadilo. Opět utekl ten nějaký čas
a moje tlapky mě poslouchaly velice špatně. Musela jsem tedy navštívit znovu lékaře. Tam mi odoperovali levou zadní končetinu, kde mi operovali titanovou dlahu a šrouby. Po klidovém režimu jsem chvilku běhala jako nová. Aby toho nebylo málo, tak při našem společném žití jsem se stačila potkat i s hasiči, kteří mě vyprošťovali z odvodňovací roury. Je to tak, zalezla jsem tam a dostala jsem se do stresu a nešlo to tam ani zpět. Roura byla dlouhá, takže páníček sám neměl šanci a volal tísňovou linku. Hned jak zavěsil, tak se z blízké vesnice ozvala siréna a za 10 minutek byla u nás první jednotka hasičů. No co celkem přijeli 3 jednotky hasičů a jak mě odtamtud dostali, byla jsem v Jiříkově vidění. Samý chlap a já běhala spokojeně od jednoho k druhému. A i špekáčky mi přivezli. To byl zase krásný památkový den. Jak už to u mě bývá, musím k lékaři na zkrácení špičáků, jinak by se mi zařezávali do dásní. Úspěšně jsem to zvládla a život jde dál. S páníčkem jezdíme společně do práce a po stavbách mu občas i pomůžu s nějakou tou prací. Haha, spíše ho rozptýlit. Aby toho nebylo málo, tak hurá zase za panem doktorem. Tentokrát mi operovali přední kulhavou tlapku. Nu snad už budu v pořádku. Naštěstí mám kolem sebe hodně psích a dvounohých kamarádů a pořád nějaký přibývají. Nemám čas myslet na hlouposti a utápět se v tom. Netrvalo dlouho a moje rodinka se rozrostla o další psího tvorečka. No rozrostla, páníček říká, že on tu byl daleko přede mnou a s mojí maminkou se moc dobře znají a prý, že se na mě chodil koukat, když jsem byla malinká. Strejda Toník se mu říká. Je to také bull terrier, ale mini. No na můj vkus trochu přerostlý mini hahaha. Prostě jsme teď 4. Je ti úžasňák. Vzal si mě hned do parády a dělal mi opatrovníka, hlídal mě a když jsem se třeba moc se ségrou bitkovala, tak mezi nás vždycky si vstoupí a řekl dost. Dobře se mi s ním usínalo, je to již taký trikolor jako já, hihi. Nakonec jsme se odstěhovali, ale mě to nevadilo, naopak. Ve starém domě jsme měli jasná pravidla. Do postele směl jen páníček a Valinka, občas i Toník, když přijel na návštěvu. Já s Miní jsme měli k dispozici celý byt včetně gauče, takže když páníček přišel na gauč, měli jsme Vánoce a hned ho obleželi. Ale teď! Nové bydlení, nová pravidla hihi. Spali jsme všichni 4 s páníčkem. Nepotřeboval ani přikrývku. Vraťme se teď pro změnu k doktorům. Ano, znovu jsem šla k doktorovi. Tam mi zjistili, že mám cysty na ledvinách. Když to rozfofruju, tak se mi zvětšuje tak moc srdíčko, že tlačí na plíce. A aby toho nebylo málo, je k tomu jako bonus artroza a spondylóza. Všechna ta kombinace vám povím. A ještě do toho moje křivé tlapky. Jo? A díky spát uštípnutým zubům mi museli všech 9 zubů odebrat. Prostě bomba. Naštěstí jsme potkali hodnou paní doktorku, ke které jsem ráda a často docházela, protože mi nechala pouštět si žilou. Co to je? Lidé tomu říkají hirudoterapie, ale já tomu říkám pijavice. Vždycky, když jsem je měla, tak jsem měla oči jako v limbu hihi. Také jsem k doktorce chodila často na dornovku, hodně laicky tomu říkám masáž. Dosti plkání. Když to vezmu ve zkratce, měla jsem velice obětavého, hodného paníčka, který pro mě dělal maximum. Byla jsem v té mojí rodině takový protekční tvoreček. Jestli jste mě poslouchali, tak víte, čím vším jsem si prošla. Nyní jsem se od poloviny prosince trápila snad nejhůře. Velice jsem se počurávala, byla jsem hodně hlídaná od obou doktorek, které spolu s páníčkem pro mě dělali maximum. Přestala jsem jíst, mít zájem. Neudržela jsem se na tlapkách a hodně jsem prospala. Páníček byl celé ty dny a noci při mě a nesl to snad hůře než já. Nu a 15. ledna 2025 jsem to ve 22 hodin a 11 minut už neudržela a nemoc mě bohužel přemohla. Byla při mě celá psí rodinka a stačila se rozloučit. Kdo mě znal, ví, že jsem prožila svůj krátký život naplno. Chci vám paníčkám říci, mějte se tu hezky a já se jdu podívat na zasloužilou cestu za Duhový most. Toto je mé první a poslední s Bohem v tomto životě.